Dnes si budeme povídat o tom, co se můžeme naučit od země, která se v kritické situaci, ve které je, tedy ve válce, stala laboratoří evropských inovací. S Tomášem Kopečným, bývalým vládním zmocněncem pro Ukrajinu a diplomatem, probereme 3 oblasti, ve kterých Ukrajina utekla nejen České republice, ale i Evropě. Tedy digitalizaci, výrobu zbraní a vojenskou taktiku a pochopitelně zdravotnictví. Především jednu jeho specifickou část, která se věnuje léčení válečných zranění. Já jsem Martin Ondráček a vítám vás ze studia Dárku pro Putina. Já jsem Tomáš Kopečný a vítám vás ze srdce Prahy. Začínáme. Žádný člověk není ostrov sám pro sebe. Každý je kusem pevniny, části kontinentu. A proto se nikdy neptej, komu zvoní hrana. Zvoní tobě. Tomáši, kdy vy jste si poprvé uvědomil, že Ukrajina má schopnost proměnit krizi v příležitost? Poprvé jsem si to uvědomil už vlastně v dubnu roku 2022, kdy jsem na ministerstvu obrany jako tehdejší náměstek přijímal delegaci z ukrajinského parlamentu. A bylo to výborné jednání, pak jsme šli ještě na večeři, ještě s Pavlem Žáčkem z poslanecké sněmovny do Slávie. A protože jsme si docela sedli, tak jsme pokračovali do blízkého baru. A tam vlastně poprvé mi došlo, jak daleko jsou před námi, zvláště v té oblasti digitalizace, protože když jsem vytáhl peněženku, že samozřejmě jako hostitel uhradím útratu, tak se na mě tak jako koukli všichni ti poslanci a říkali, k čemu to máš, k čemu je to jako velká věc, jako to my vůbec nepoužíváme, proč to prostě nemáš všechno v mobilu. A tak jsem právě vysvětloval, že to mám prostě kartičku pojištěnce, že to mám občanku, že to mám vstupku do práce, že to mám vstupku přesně jak externí do parlamentu. Oni říkali, no ale to my všechno máme tady v této aplikaci, jmenuje se to DIA. A já třeba, když teď jsem řešil prostě stavební povolení, protože samozřejmě i když byla válka, tak se pořád jako dál stavělo, no tak jsem si to taky vyřídil přes studiu. No a tehdy mi vlastně poprvé došlo, jak ohromně napřed v některých oblastech Ukrajinci jsou, jakkoliv my se na ně díváme jako na tu prostě chudší, méně vyspělou zemi. Myslím si, že zároveň tenhle pohled se výrazně proměnil za ty 4 roky války, ve které Ukrajina vzdoruje papírově silnějšímu nepříteli, tak oni právě těmi inovacemi a technologickými vynálezy pořád drží linii a prostě pořád jsou schopní překvapovat svět a především Rusy. No to je vlastně strašně zvláštní, protože tady dlouho byl takový vibe směrem k Ukrajině, že jako fajn, tak někdo opravoval chodník a kopali tam něco nějaký Ukrajinci. Pak člověk jako občas zjistil, že některý z nich mají vyšší vzdělání, než má on, protože ty lidi si prostě nedokázali na Ukrajině vydělat, tak jezdili vydělávat peníze sem manuální prací. Vy jste hezky popsal základní funkce této aplikace, která se jmenuje DIA, ale nebo zajímavý hrozně, že to není jako jediná věc, kterou oni jako v té digitalizaci mají. Já jsem točil teď nedávno podcast s Adamem Siberou o tom, jaký je to žít v Kyjevě, který je úplně promrzlej. A on mi prostě jen tak mimochodem vyprávěl, že ještě v době, kdy Ukrajina dokázala plánovat ty energetické výpadky, protože ta situace nebyla tak kritická jako teď. Takže prostě existovala aplikace, kterou si člověk kdekoliv na Ukrajině otevřel a tam se dozvěděl, kdy v jeho distriktu nebo v jeho rajonu, v jeho okrese půjde nebo nepůjde elektrický proud. Těch aplikací je celá hromada, včetně Raid Alertu, což je aplikace, která vám dokáže vlastně do kapsy poslat informaci o tom, jestli oblasti, ve které vy jste, hrozí nebo nehrozí útok. Je to tak, ta bez trivohy je poměrně nebezpečné setrvávat na Ukrajině kdekoliv, neboli té aplikaci, která upozorňuje na raketové a dronové útoky. A vlastně bylo fascinující, že oni tuto aplikaci spustili během pár týdnů. Jako ve všem tom chaosu. Jakmile poprvé vlastně se nějak dali ty státní orgány dohromady, že přesně pracovníci ze všech ministerstev, kteří byli mobilizovaní a byli nasazení po celé Ukrajině, se zbraní v ruce, ať už byl jejich výcvik jakýkoliv, tak aby bránili tu zemi. Tak v momentě, kdy se zase vrátili zpátky do Kyjeva a ten systém začal fungovat tak, jak prostě by měl fungovat, tak jak fungoval předtím, jak funguje doteď, tak velmi brzy se začaly spouštět tyhle aplikace, tyhle vlastně digitalizační
vymoženosti, na který my si tady často musíme jenom čekat. Já si pamatuju, že když jsem navštívil na začátku roku 23 úřad současného ministra obrany, tehdy vicepremiéra pro digitalizaci, Michaila Fedorova, takže mě jako fascinovalo, v jakém dynamickém prostředí oni žijou. A teď nemyslím dynamickým, že se pořád něco proměňuje z hlediska té války, to je jasný, ale z hlediska právě těch inovací, jak jsou rychlí, jak prostě přesně máme jako 30 minut a meeting, pak 30 minut s dalším odborem. Na zdech tam visí Harley Quinn plakát, na zdech tam visí takový jednorožec, který mu z toho rohu tryská duha a vedle toho taková jako warholovská grafika zbraní. Jo, jako tak různě barevně proměňovaných. A říkal jsem si, tak to je neskutečný. Prostě přesně jako i v té tmě, která tehdy taky tam byla kvůli zastíňování a částečným výpadkům energií, tak prostě oni si tady uchovávají toho ducha a naprostý kreativity. A vůbec se nebojí dát na úřad vlády ty plakáty nebo vlastně obrazy, o kterých jsem mluvil. Jako nepředstavitelný samozřejmě v českých podmínkách. No ale řekli mi jednu věc, řekli mi, že jako je super, že máme zájem o sdílení zkušeností, že bychom chtěli třeba jim předat nějaké zkušenosti z hlediska digitalizace státní správy. A chvilku jsme se bavili, jak by to mohlo probíhat. Já jsem tam měl s sebou kolegy z Českého úřadu vlády, kteří se tou agendou zabývali. A velmi brzy jsme zjistili, že to prostě nepůjde tímhle směrem, že to bude opačným směrem. A oni říkali, to je úplně v pořádku. Tady už je 15 členských států Evropské unie, v nějakém pořadníku nebo v řadě, kteří mají také zájem o to, aby jsme je nějak naučili nebo aby jsme sdíleli naše zkušenosti z digitalizace státní správy a celého státu. Protože 15 členských států v čele s Estonskem, který jinak v Evropské unii patří za špičku digitalizace, tak všechny ty státy se už učí od nás, od Ukrajinců, jak vlastně k té digitalizaci přistupovat. Takže je to v pohodě, tady postavte se do řady, my s váma rádi budeme sdílet úplně cokoliv. No, já teď se ještě vrátím k tomu, co jste říkal. Vy jste mluvil o warholovských plakátech se zbraněma, který tam visejí na těch státních úřadech. Já když jsem poprvé jako si nainstaloval tu aplikaci, která vás varuje před těmi raketovými útoky nebo před bombardováním, a ta se rozezněla, tak ten hlas, který vás posílá do toho krytu, tak byl prostě ten hlas toho člověka, který namluvil v originále Darth Vadera. Já jsem si říkal, to přece není možný, tak jsem se začal vrtat nějakých dostupných zdrojů a oni skutečně jako zřejmě jako mudrovali nad tím, jak to udělat tak, aby to co nejvíc ty lidi dokázalo zvednout z těch obýváků a poslat do sklepa. A sehnali toho herce amerického, který jim to namluvil. Mimochodem, psychologicky to teda funguje strašně velmi vřele, doporučuji našim jako posluchačům a divákům, je to volně ke stažení jak pro iOS, tak pro Androidy. Zkuste si to, jaký to je, když vám to v kapse začne mluvit. Ale já teď jako tohleto skočím a zeptám se na tu věc, která mě na to strašně zajímá. Jo. Jak je možný, že oni to jako dokázali a dokázali to takhle rychle? A my se tady jako rok a půl bavíme o tom, že nedokážeme jako zdigitalizovat prostě katastr nemovitostí. A je to něco jako, když se ta digitalizace po Česku, jako když se v Indii vypravuje vlak. Já nevím, jestli jste byl někdy v Indii, jak kdy to bylo, ale tam, když se vypravuje vlak, to je proces prostě, jako když Rusové střílejí z Bajkonuru prostě nějakou raketu, že na tom maká strašně moc lidí hrozně dlouho. Jo. A tady my si jako navzájem lžeme do kapsy, jaký jsme mistři světa, amuleta, organizátoři a tak dále. Ale takovouhle věc, a já neříkám, že to je triviální, ale takovouhle věc, kterou bychom všichni toužili mít v mobilu, kromě toho, že to máme nějakou e-občanku, o který já s oblibou říkám, že na polovině pošt mi odmítá jako uznat a furt chodím do auta pro ty klasické doklady, tak proč to tady nejde? Já chápu, že na té Ukrajině to jde, protože jsou jako pod tlakem a oni jsou vlastně takový, že oni jsou jako mentálně v té Evropě, mám pocit, jako daleko víc, než jsme jako my. Ale ve spoustě věcech, jako v designu, v tom, jak se ty lidi oblíkají, v tom, že jako přijedete jako do Kyjeva a oni vám řeknou, a tak chcete si dát jako studený kafe v létě a oni vám řeknou, hele, tady teď všichni pijeme, ale ono to vám taky za rok dorazí, tady všichni pijeme prostě jako studený kafe s půl deckou prostě pomerančového džusu. Přesně, a nějak se tomu přesně. jako říká a já jsem potom byl někde v Londýně na podzim, kde jsem si to jako dával, ale do Čech na Letnou to ještě jako nedorazila, tato jako módní hipsterská jako vymoženost.
Jo, na to konto. Ukrajinci jsou jako velmi známí fajnšmekři a gurmáni právě celkově v gastronomii, ale právě v oblasti kávy. Takže já se blbě říkám, že vždycky, když potkám nějakou větší skupinku Ukrajinců v kavárně nebo u kávy, takže to je dobrý znak pro tu kavárnu a dobrý branding, protože když už někam takhle chodí a dávají si tu kávu, tak to znamená, že to je prostě fakt dobré kvality. Což třeba jednou jsem takhle narazil na skupinku prostě lidí z Ukrajiny, kteří byli v Lidlu, u těch Lidl automatů. A říkal jsem si, jako co tady dělají, já jsem si taky chtěl dát kafe, bylo jich 6 přede mnou a oni jsou úplně v pohodě, jako mě hned pustili, jako že jich je víc, ale prostě dávají si tam tu kávu, protože je fakt dobrá. Jo. Takže vlastně to je takový jako marker nebo indikátor kvality kávy, když i prostě naši ukrajinští tady spoluobčané a parťáci a kamarádi, tak prostě když si dávají někde kávu. No, oni jsou velcí kávoví teroristi, Ukrajinci, to je pravda. Jo, a hlavně to tam máte prostě všude, jo, a je to tím trhem, že tam prostě všude, v každém parku jsou vynikající kávy k dispozici a jako v nejzapadlejších místech prostě je káva, že já jsem byl ve vybombardované radnici v Charkově a jako jedna z věcí, která tam fungovala jako poslední, byl ten kávovar, který dělal vynikající kávu, jako beze srandy, jako fakt hrozně dobrá mletá káva, jo, v Charkově prostě, kde nesvítilo skoro vůbec nic a na mě padaly kaby, nebo pár kilometrů ode mě, jako ty velký bomby. No nic, jak je to možný? Já si myslím, že to není primárně daný tím, že jsou pod tím stresem války a že musí všechno hned. Protože na to se můžeme vymlouvat ve všem ostatním. Protože přesně si řekneme, hele jo, Ukrajinci válka stimuluje inovace technologický a nutí ty lidi dělat opravdu na všem nejvíc. Tak kvůli tomu to je a to my nemůžeme zažít. Jako v některých oblastech ano, například v oblasti armády nebo třeba rychlosti a armádních akvizic, ale v tomhle ne. Já jsem byl tou aplikací ohromenej v dubnu 22 a to prostě nevyvíjeli během března. To už fungovalo na Ukrajině před vypuknutím té velké agrese. A já jsem přesvědčený, že to je daný dvěma základníma faktorama. První je Ukrajinci a ukrajinský vzdělávací systém je velmi technicky zaměřený. Počet hodin, který ukrajinský maturant v ukrajinském školním systému má z matiky, nebo absolvuje z matiky, z fyziky, chemie, z přírodních věd, je mnohem větší, než je evropský průměr, i ten český. A oni jsou prostě technicky velmi zdatní a už dlouho před tou válkou, především po roce 2014, tam investovali velký peníze právě do lidských zdrojů největší technologické firmy světa, které se v oblasti IT zabývají. Takže prostě jako byla 90. léta Indie, že prostě když jste přesně volali někam na nějaký jako helpdesky, anglicky mluvící, tak to většinou zvedl někdo z Indie, když jsme u těch vlaků. No tak prostě posledních 10 let to velmi silně bujelo právě na Ukrajině, protože tam jsou jako extrémně vzdělaný a zároveň to bylo prostě cenově jako dostupná pracovní síla, takže to jako spoustu od Google přes Oracle a další velké technologické firmy využívaly. No a druhý aspekt je takový praktický, který je replikovatelný v každé zemi, včetně Česka. A o tom jsem hluboce přesvědčen. A bylo to o tom, že oni prostě dali partě mladých lidí nebo skupině mladých lidí prostor dělat ty věci tak, jak říkali, že se to má dělat. Prostě ti jako jinak 40-tníci, 50-tníci, kteří byli zvoleni do toho parlamentu, který jinak i celkově byl velmi mladý, jo, na poměry Evropy, pokud ne úplně nejmladší, tak jeden z nejmladších, tak prostě dali prostor i v té exekutivě mladým lidem okolo Fedorova, kterým nedali jako moc tabulek. Jako ten office měl na začátku 15 lidí, 20. Ale prostě dali jim ten prostor a řekli, no tak to zkuste, udělejte to. Jo? A oni s tím přišli, s tím technickým řešením a právě díky tomu nadšení se to prosadilo. A na to se začalo jako na sněhovou kouli nabalovat další aktivity. Když zvládl tohle, zvládnete i tohle. Takže na začátku to bylo jenom přesně e-občanka. Pak přišlo stavební řízení, pak další aplikace a najednou to všechno fungovalo. A myslím si, že to bylo hodně o té prostě důvěře nechat nějaký jako mladý, agilní lidi dělat tu věc tak, jak se má a neházet jim prostě pořád klacky pod nohy z různých důvodů. Oni pouštějí do toho vývoje nebo do toho praktického provedení, teď myslím ten stát, pak pouštějí tam jako nějaký soukromý startupy, jako soukromý technologické firmy, nebo to celý jako vzniká v režii a to jsou státní programátoři, kteří to dělají?
No ne, to je to kouzlo. To je právě o té symbioze státu s těma soukromýma kapacitama. To bylo o té symbioze toho, že prostě na těch státních úřadech to nedělalo 15 programátorů, ale bylo to 15 lidí, kteří prostě byli velmi jako IT skilled, velmi nadaní v oblasti IT a a prostě celkově jako komunikačních technologií a dalších. A byli schopní vlastně se domluvit se soukromými subjektama, aby něco takového podpořili svýma softwarama a zdrojovými kódama, třeba pro bono na začátku, zadarmo. Ale potom třeba i na bázi nějakého jako dlouhodobějšího kontraktu, který byl vysoutěžený normálně podle registru a podle zákona o veřejných zakázkách. Ale to klíčové tam prostě byla ta vůle, že se to dotáhne a zjevně lidi, kteří přišli z toho IT biznesu do vlády, tak věděli, jak s tím IT biznesem mluvit. A dali to takhle dohromady. A ono se to potom začalo převážet nejenom do té aplikace pro každého ukrajinského občana, do té DII, ale do všech ostatních sfér života. Najednou prostě, když vidíte ten úspěch, tak to přirozeně jako nabaluje pozornost a nabaluje vůli dělat něco dalšího. Každý úspěšný případ na sebe nabaluje další možnosti. Jo. Takže to si myslím, že je v jádru, že prostě dostali důvěru a že prostě jim i ta administrativa a to vedení, i ten prezident jako občas někde umetli tu cestičku. Když prostě na ně přesně nějaký, řekněme, starší struktury chtěli útočit, jakože takhle se to dělat nesmí a tady by byl porušen tenhle předpis. A s tím se pořád setkáte v mnoha oblastech, jo? Že se najednou najde 10 předpisů, který by s něčím mohl mít problém. Tak v téhle velké agendě, v téhle velké věci, jak digitalizovat státní správu a služby státu pro veřejnost, no tak prostě se řekl, ne, tenhle člověk má moji důvěru, tenhle to dotáhne a vy mu nedělejte žádný překážky. No, jestliže jako vlastně tohle byla nějaká velká spolupráce mezi lidma, kteří pracují pro stát v roli nějakých spíš projektových manažerů a nějakou soukromou sférou, který pro ten stát něco vytvářeli, jestli se oťukávali v oblasti digitalizace, tak naprosto famózním způsobem se tohleto prorůstání mezi soukromým a státním sektorem projevilo ve zbraňovém průmyslu. Že? Protože dneska, když mluvíte s těma lidma, který tam jsou, tak ty kluci vám říkají, hele, já jsem měl do roku 22 jako soukromou IT firmu a tak dále a pak nám řekli, nechtěla by ta vaše firma začít dělat něco pro stát, něco pro ministerstvo obrany a tak dále a tak dále. Ta inovace pod tlakem v oblasti jako armádního průmyslu je obří. My se tomu teď budeme věnovat. A já se na začátku potřebuji zeptat, aby jsme si to nějak jako uklidili v hlavách, na nějaký objem jako výroby. Dá se procentuálně říct, kolik zbraní, které se dneska používají na bojišti, se vyrábí na území Ukrajiny? Existuje vůbec takový číslo? Dá. Existuje takový číslo, protože ukrajinští představitelé jednou za čas říkají nahlas, jak moc jsou závislí na pomoci ze zahraničí, na dodávkách ze zahraničí. A to už kleslo pod polovinu. Takže ta odpověď je, dneska už Ukrajina vyrábí přes polovinu veškerého vojenského materiálu, který nakupuje u svých vlastních firm. A to, co je taky ještě důležitý dodat, že ještě v roce 2022 byl de facto jediný trh pro Ukrajinu z hlediska domácí výroby, ten státní, tedy státní firmy pod Ukroboronpromem, pod tím velkým holdingem, který to všechno nějak shromažďoval. Už v roce 2023 bylo nějakých 15-20% z těch domácích akvizic dělaných přes soukromé firmy. A dneska je to nadpoloviční většina. Takže ten trh se zásadně proměnil. Ta strnulá, neefektivní struktura těch státních holdingů prostě pomalu ustupuje do pozadí, protože se dbá na jedinou věc a to je delivery. To je ne jako politický zákulisní tlaky, politicko-ekonomický, že přes ty státní podniky se líp vyvádějí peníze. Tyhle, řekněme, starý motivátory, které mimochodem existují pořád i v Evropské unii, jako prostě jako ne u všech státních podniků, ale prostě u těch systémů, které jsou na tom jako závislí, tak prostě ta zbytnělá neefektivita tak najednou šla do pozadí, protože nikdo už jako není zvědavý na argumenty typu, že je to dobrý pro tyhle a tyhle ekonomické důvody politických stran nebo vlády. Prostě když umírají lidi, tak je potřeba dodávat zboží na frontu a to dělají víc a víc už dneska z větší poloviny ty soukromé firmy. A v tom celkovém světovém obrázku
tak máme jednu kategorii, o které se často bavíme, to jsou drony. Ukrajina loni vyrobila okolo 5 milionů kusů dronů a používali na bojišti a je to asi, já nevím, 97-98% té celkové spotřeby. Prostě drtivou absolutní většinu z používání dronů se vyrábí sama. Jo, to je vlastně dobrá lekce pro všechny výrobce dronů v Evropě, kteří uvažují o tom, jak vstoupit na ukrajinský trh. Prostě tohle je samostatný. Navyšují kapacity výrobní v houfnicích. Ukrajina vyrobí každý měsíc víc houfnic, než každý měsíc vyrobí všechny členské státy NATO dohromady, včetně Spojených států amerických. Těch kategorií takhle je rostoucí množství, ve kterých jsou soběstačné. No, balistický střely, no tak samozřejmě, že jich už dneska vyrábí víc než celá Evropa dohromady. Mě teda úplně fascinovalo, že já jsem se před časem v Kyjevě sešel v jedné soukromé továrně na drony, kde jsme něco nakupovali s chlapíkem, o kterým jsem se dozvěděl ještě předtím, že je to jeden ze 3 lidí, který stáli technologicky za operací Pavučina. Kdy Rusové zasáhli těmi FPV drony, co vylétávaly z kamionů, ty jejich strategický bombardéry. A tehdy mi vlastně jako došlo, že ta SBU, vnitřní ukrajinská tajná služba, která se po to tehdy podepsala a celé to organizovala, tak prostě nemá problém si najmout jako špičky na takovouhle operaci špičky prostě z oboru, který prostě ty chlapy normálně mají svoje soukromé firmy, vydělává to nějaký peníze, někam to jako něco dodává, ale externě ten člověk jako zpracuje jako technologicky takovouhle operaci a prostě ho ta tajná služba na to najme a on je pod tím podepsaný a tečka. To je jako fascinující, že oni to jsou schopní vlastně vyvízt ven jako mimo ty vojenské struktury, mimo ty struktury tajných služeb. A klidně si na to najmout tahle chlapíka, co má továrnu prostě na drony. Ale tady je hrozně důležitá věc, jo, co k tomu musím říct, jak ten ekosystém celý funguje. On funguje organicky, což je strašně důležitý. On nefunguje centrálně, že by prostě někoho napadlo, wow, máme tady dobrý soukromý sektor, pojďme se s nimi začít bavit. Jasně, o tohle se snaží státy posledních 15 let po celé Evropě, po celém světě. Silicon Valley. Jak by lidi z Pentagonu mohli více získávat nápady pro DARPu, pro Army Research Office, Naval Research Office z Silicon Valley. Nebo z Austinu, posledních 5-7 let je to tam silnější než v Kalifornii. Nedaří se to, prostě je to úplně jiná mentalita. A tady ta odpověď, proč se to na Ukrajině daří, je, že to vlastně je ze spoda. Že každý, kdo dělal v marketingu, tak najednou to dělal pro váleční účely. Každý, kdo dělal v designu, tak najednou začal vytvářet něco, co by podporovalo fundraising pro nákup zbraní pro ukrajinský obránce, co by zlepšovalo obraz Ukrajiny a Ukrajinců v Evropě a ve světě, aby prodali ten svůj příběh. Že to opravdu dělali lidi naprosto decentralizovaně. A myslím, že jsme toho byli jako všichni, kdo sledujeme tu agendu od začátku, jako přímými svědky, jak bylo fascinující, jak dokázali upoutat pozornost světa a jak dokázali vlastně i vybírat spoustu peněz právě díky tomu, že vždycky jako to vypadalo dobře. A to nebylo, že si přesně ministerstvo obrany zadalo zakázku na, nevím, na dobrý marketingový a designový studio. Ne? To je prostě, protože desítky tisíc lidí, kteří se báli, že si pro ně ten Rus dojde a zabije je, anebo jejich příbuzný zabije, no tak prostě se dali vším, čím dokázali, vším, čím uměli, jako do řad těch vlastně dobrovolných sborů civilistů, který pomáhali obraně Ukrajiny. My jsme to jako do dneška svědky, jako tam občas jako jezdíme, vy tam jezdíte taky a vidíme, jak ty lidi komunikují, mě vždycky funguje, na mě hrozně dobře funguje a mám jako rád jako jejich kreativu právě v tomhletom, o čem vy mluvíte, v tom jako válečném designu, v tom fundraisingu, že když se na to člověk jako dívá, tak to je tak strašně dobře profesně udělaný, občas jako s neuvěřitelnou dávkou jako emocí a vtipů, protože já si myslím, že jestli něco máme společného s Ukrajincem, tak to je smysl pro humor, který je jako velmi podobný. A velmi si jako v tomhletom jako lebedíme a rozumíme. Ale já to zase skočím. Jedna věc je, že Ukrajina vyrábí ve spolupráci s soukromým sektorem nějaký druhy zbraní, kterých je poměrně velké množství. Druhá věc je, že oni, kdybychom se od nich něco mohli učit, tak to je taktika a strategie taky. A mě onehdy říkal jeden vysoce jako postavený příslušník armády České republiky s takovým jako úšklepkem, mi říkal, no já nevím, jako s tím vstupem Ukrajiny do NATO, protože
že Ukrajina se snaží být v NATO, já chápu, ale NATO by se sakra mělo snažit, aby tam byla Ukrajina. Protože Ukrajina je vlastně dneska, má armádu, která má neuvěřitelnou válečnou zkušenost. Ta armáda je obrovská a my bychom se potřebovali od nich učit, jak ty věci dělat, jak je prakticky dělat na bojišti. A my oba dva víme, že ukrajinský generálové a plukovníci, kteří řídějí části jako té fronty, vlastně když přijedou na západ, na nějaké školení NATO, tak tam odsaď odjíždějí po pár dnech s tím, že se nemají co naučit, že jo? Jako to učení se jeden od druhého má velmi vlastně takovou reverzní tendenci, jo. Že na začátku bylo pro ukrajinský nováčky užitečný jet do Libaví, do Česka a učit se tam taktiky a postupy členského státu NATO. A to samý v Německu, a to samý v Polsku a v Británii. Ale je pravdou, že poslední 2 roky už to prostě pozbývá na účinnosti a pozbývá to na smysluplnosti se učit něco, co jako v dobrým, určitě s dobrým úmyslem, ale je nepoužitelný, nebo strašně minimálně použitelný proti tak rychle se vyvíjejícím taktickým operačním postupům na bojišti. To, co Ukrajina pořád jako nedělá, respektive nedochází tam k plné integraci sil, tak je ta strategická úroveň. Ale je to i tím, že prostě k tomu nedochází na té ruské straně. Jo, ty boje se pořád vedou primárně na úrovni brigád. Jo, 4000 členných uskupení. Jo, nevedou se na úrovni divizí. Což jsou potom nějaký jako několik brigád zkrátka v sobě. A v tomhle ohledu je to zkušenost nejenom česká, ale třeba i americká a německá, že prostě ti Ukrajinci opravdu přijdou a není to z nějaký pýchy, ale je to prostě jenom z té praktičnosti, že říkají, hele, dobrý, tak já už jsem si tam odsloužil prostě 3-4 měsíce na té frontě a je tam potom třeba nějaký vyšší důstojník, který už jako si odsloužil ty 4 roky a říká, hele, tohle prostě už nefunguje, tohle víme, že nefunguje, tady tím nechcem ztrácet ten měsíc. A jak jsou třeba Ukrajinci velmi rychlí v učení se těm technologiím, když třeba se začali ovládat Patrioty, tak si pamatuju, že mi jeden vysoce postavený příslušník americké armády říkal, jak pro něj bylo fascinující, že standardní doba je prostě nějakých jako skoro téměř rok, prostě nějaký dlouhý měsíce, zatímco ten ukrajinský specialista protivzdušné obrany to zvládl za 2 až 3 měsíce. A vysvětlovali si to právě samozřejmě tou motivací, ale právě taky tím technickým vzděláním, o kterém jsme mluvili předtím. Že prostě oni tu matiku a hlavně tu fyziku, ty fyzikální zákony, jak vlastně funguje ten interceptor, sestřelování raket, tak prostě chápali mnohem rychleji než prostě běžný příslušník amerických ozbrojených sil. A tohle to se vlastně v momentě, kdy nasály takový ty základy u těch technologií a u těch jako obecných postupů, tak se to opravdu jako někde protlo a už jako spíše předávají ty zkušenosti potom těm našim vojákům aliančním, ať už v Česku nebo někde jinde. Zvoní tobě. Třetí oblastí, o které se chceme bavit, je zdravotnictví a především péče o raněné a rehabilitace. Protože Ukrajina má dneska k dispozici špičkový protetický technologie. Systém péče, který může inspirovat nejen nás, ale i ostatní země. A tady je paradoxní to, že ukrajinské zdravotnictví jako takové, to obecné, je zdravotnictví, který nechcete zažít. Jo? Protože tam prostě, já jsem vždycky vlastně trochu šílim, když někdo nadává jako na český zdravotnictví a říká, jak je to příšerný a tak dále. Já říkám, podívejte se na Ukrajinu, tam se prostě třeba za všechno platí. Jo? Každá operace, která tam je, tak vy platíte a ten špitál vám vlastně jako naúčtuje, dokonce když to bude paradoxní, tak množství obvazů, který byly jako použitý. A vy to všechno musíte zaplatit. To, že tady ta péče v České republice je na vysoký úrovni, ta obecná péče, a že prostě, když vám někdo vymění kyčelní kloub, tak za to nedáte nikomu ani korunu. To je něco, o čem si běžní Ukrajinci na Ukrajině můžou jenom zdát. Ale vedle toho je ta péče o ty zranění a ty špičkový protetický technologie. Tam oni jako ujeli všem taky o 5 parníků, že jo?
Jo, jenom já chci říct, že jako málo kdo se chce samozřejmě porovnávat s Ukrajinou kvůli historickým kontextům, kvůli tomu, že jsou dál na východě, že prostě to je komplikovaná země, ale jako to české zdravotnictví je prostě špičkový ve srovnání s tím americkým, ale na konci dne i s francouzským nebo s německým v mnoha ohledech, jo, takže tam je to obzvlášť k šílení, když někdo si neváží toho českého systému zdravotnictví. Ale je pravda, že i kvůli tomu jsme tam vlastně začali od začátku té invaze posílat české lékaře. A ta idea byla následující. Já vlastně, když jsem se stal zmocněncem pro rekonstrukci Ukrajiny v lednu 23, tak ten systém jsme měli takový, že jsme dělali medevac, tedy zdravotnickou evakuaci, medical evacuation, klasickým způsobem, jako jsme to dělali posledních 20 let. To je program ministerstva vnitra a vláda, když si řekne, že chce někomu pomoct v nějaké zemi, kde je hodně zraněných, tak prostě evakuuje ty zraněné do Česka. A Czech Press Photo za rok 2022 vyhrál snímek popálené ukrajinské holčičky ze západu Ukrajiny, která byla popálená na, teď nevím, jestli 80% těla, a čeští specialisté právě na popáleniny jí zachránili život a vlastně transplantovali takové množství tkáně a kůže, že se zkrátka normálně už mohla zapojit relativně po pár měsících zpátky do života. A už normálně odjela na Ukrajinu hned v tom roce 2022 a žila tam. Že je tam doteď. A my jsme si jenom řekli v tom roce 23, že to otočíme. Že jako je to fascinující příběh té vysoké úrovně českého zdravotnictví, že dokážeme takovou tu holčičku zachránit, ale že jich je mnohem víc na Ukrajině, že prostě každý lékař, který by tam strávil týden, tak pomůže mnohem větším množství pacientů, než když prostě jich 10 nebo 15 přivezeme do Česka. Takže jsme udělali vlastně otočený medevák a začali jsme vysílat na ty zdravotnické mise lékaře v oblasti popálenin, ale i v oblasti chirurgie, plastické medicíny, právě do ukrajinských nemocnic. Mimo jiné se to začalo také více víc týkat oblasti duševního zdraví. A to už je jako další kapitola. Teď v té fyzické medicíně. První rok to bylo výborný a byl tam obrovský vděk a doteďka je tam vděk. Jenom jsem si všiml toho, že v roce 25, během toho třetího turnusu už říkali i ti lékaři, že vlastně už tam jako nemají moc co předávat, že vlastně se ti i třeba noví pracovníci ve zdravotnictví vyškolili natolik, že zkrátka už se spíše oni učí od nich. A to samé mi vlastně říkali američtí kolegové, kteří tam mají také ty programy na vysílání zdravotníků, že prostě už tam jako vlastně nemají moc co dělat, kromě toho, že tam teda se jako zapojí do řady těch ukrajinských zdravotníků nebo doktorů, kteří dělají ty operace, ale zkrátka, že se už i Američané, i Češi učí od ukrajinských lékařů ty konkrétní postupy. A je to velmi jednoduché, proč? S takovýmto množstvím traumat, s takovýmito typy traumat se prostě v mírovém zdravotnictví nikdo nikdy nesetká. A proto ta praxe už zaběhla těch 2-3 let, posunula ty ukrajinské lékaře na úroveň, kde prostě se opravdu ve všech různých ohledech máme co od nich učit v celé Evropě i ve Spojených státech. Řeknu jedno slovo a poprosím vás, abyste vysvětlil, co to je. Superhumans. Superhumans je jedna ze 2 nejpokročilejších klinik, která na Ukrajině operuje a je čistě soukromá. Pro kontext. My, když děláme projekty na podporu ukrajinského zdravotnictví, že tam třeba české firmy modernizují operační sály, jednotky intenzivní péče, gynekologické ordinace, za peníze Evropské unie, za peníze dalších donorů, jo? Jenom tady pro ty, kterým by bylo jako potřebno, aby hned volali, a český zdravotnictví na tom taky špatně. Jo? Tak samozřejmě to je prostě biznis, který oni dělají a pomáhají tím Ukrajincům a český stát to nestojí skoro nic. Jo? A mohli bychom mít mnohem víc peněz i v české ekonomice, kdyby do toho vždycky český stát dal třeba 1/5 a 4/5 si nechal proplatit z Evropské unie, jak mimochodem ten program máme schválený. No? Ale tak to je. To jako není ani problém jenom téhle vlády, to je problém i té předchozí, že prostě nedokázala ani jedna z těch vlád uvažovat takhle, řekl bych, prakticky a pragmaticky. No každopádně dodáváme do desítek nemocnic vybavení. Jo? České firmy dodávají do desítek ukrajinských nemocnic vybavení. Ale ty ukrajinské nemocnice mají vždycky jiný status, jiného zřizovatele. Někdy to je městská, někdy je to regionální, oblastní.
Někdy je zřizovatelem ministerstvo zdravotnictví, někdy ministerstvo práce sociálních věcí, někdy ministerstvo obrany, někdy ministerstvo vnitra. Někdy je to pohraniční stráž a někdy je to plně soukromá klinika, jako je třeba to Superhumans. Ta druhá také vyrostla ve Lvově, protože Superhumans je v obci Viniky, kousek od Lvova, 15 minut autem. A ta druhá se jmenuje Unbroken. Ta Viniky, ta Superhumans je oblastní, regionální, ta Unbroken je městská. A to, co vlastně oni tam dělají, je, že na začátku prostě chtěli vyrobit tolik protetik, kolik bude možné a dostat zkrátka lidi zpátky do života, i když přišli o všechny končetiny, nebo i když přišli o 3 ze 4. A daří se jim to. Ty věci vypadají opravdu jako ze Star Wars. Jako já často říkám, Luke Skywalker by rozhodně záviděl, kdyby potkal někoho, kdo vychází ze Superhumans a srovnal si svoji bionickou protetickou ruku s tou ze Superhumans. Prostě Ukrajinci dneska dělají mnohem lepší protetiku. I pomocí amerických technologií, ale už si to tam vlastně celý integrují sami. A to je něco, co prostě není nikde jinde na světě. Jak se tenhle zázrak mohl povést? Díky soukromému sponsoringu. Ano, bylo to díky tomu, že vlastně ten tým Superhumans byl natolik důvěryhodný, že syn legendárního Warrena Buffetta, Howard Buffett, jim na začátku poslal $60 milionů. A oni během pár měsíců vybudovali kliniku, jaká prostě ani v Americe nebyla k vidění. Celkově už jim poslal $800 milionů a stalo se z toho opravdu jako jedno z největších center v Evropě, který dělají už nejenom protetika, ale třeba léčí sluch. 60% ukrajinských veteránů má závažné a doživotní problémy se sluchem. 60%. Prostě neslyší kvůli těm neustálým výbuchům. A týká se to nejenom veteránů, ale i obrovského množství civilního obyvatelstva. Takže mají už jako nějakou novou kliniku na sluch. Zaměřují se i na popáleniny, obrovská sekce té rekonvalescence a toho návratu do života je o duševním zdraví. Takže mají i právě vlastně nejpokročilejší a nejmodernější kliniky na péči o duševní zdraví. Strašně důležitý téma, který navíc se odehrává ve společnosti, která byla mnohem konzervativnější a mnohem více vyčleňovala to téma z běžnosti, z každodennosti života, než třeba v Česku. Ale je to už naopak. Ta detabuizace, to, že se o těch věcech nejenom mluví, ale že jsou přijímány za něco jako normální součást života, tak v tom se vlastně Ukrajina stejně jako v těch vojenských technologiích a digitalizaci během pár let posunula světelné roky dopředu oproti zbytku Evropy. Oni ví, že to je v každé rodině. Oni ví, že to není nakažlivý. Oni ví, že ten směr má být deinstitucionalizace nebo reforma institucí. To je taky něco, co v Česku se velmi dobře povedlo. A Česko, mimochodem, když jsem u těch témat, co tam vlastně nabízíme, tak třeba jedna česká organizace pod leadershipem psychologa Pavla Říčana, tak oni vlastně se zaměřují na tu reformu institucí. Dřív, před 10 lety na Ukrajině, téměř všichni, kdo se vrací z té fronty, tak by byli zavřený v nějakém oploceném areálu o tisících pacientech. Všichni dneska ví, že to není ta cesta. Že ta cesta je budovat malý centra duševního zdraví, kde bude nějaký dozor v oboru psychiatrie, někdo, kdo bude schopný předepsat i nějaký léky. Pak tam bude řada psychologů, ať už jako těch, kteří i v Česku prostě musí 11 let vystudovat, než se k něčemu takovému dostanou, ale i vlastně těch, kterým jenom projdou nějakým psychologickým výcvikem, který trvá sice 6 let, ale je to míň a jde se jako potom nějak na to specializovat. A potom k tomu budou peer terapeuti, což je ohromně jako naprosto vlastně nenahraditelná součást celého toho systému. Peer terapeut znamená, že prostě někdo, kdo si prožil podobné věci, se kterými se teď jako začínáte vyrovnávat vy, tak už je za nima dál. Prostě už před 5 lety se mu stalo to samé, co vám. Ale už je schopný o tom mluvit a už je schopný vlastně i předávat to, co mu pomohlo těm, kteří jsou na začátku. A nikdo ani s těma utrženýma rukama se prostě nevrátí plně do provozu. Ať už to bude IT firma, ať už to bude zpátky na frontu, nebo prostě na sklad, do jakýkoliv práce. Nikdo se tam nevrátí bez toho, aby nejdřív mu někdo nepomohl s tím, jak žít vlastně sám se sebou. A uvědomit si, že to prostě není lepra, že to není nemoc, že to není nic, co bychom měli odsuzovat a detabuizovat to téma, tak to je upřímně další z věcí, ve kterých si myslím, že se jako velmi brzy, jako doufám, budeme taky učit od Ukrajinců. Protože to, jakým způsobem oni jsou schopní přijímat lidi, kteří
prostě jsou komplikovaný najednou, který se vrátí k rodinám a vůbec už nerozumí tomu světu okolo sebe. To, jakým způsobem se vyrovnávají s tím deficitem spánku. A vůbec to nemusí být ani válečný veterán, ale jenom, že žijete v tom stresu o svý blízký. To tak strašně silně dopadá na psychiku člověka a mění toho člověka. A přitom jako je nikdo nechce přece odsoudit, nikdo nechce narvat do nějakých oplocených institucí. Tak si myslím, že z tohohle všeho vychází prostě úplně nový národ. A to je právě ten tavící kotel, ve kterém vzniká ten nový národ. Ano, je to tou krví, je to tou obětí, ale je to i transformací té duše celkový, toho, co vlastně ten národ prožil a co nejenom, že to bude definovat další generaci, to prostě s tím národem bude jako dalších 100 let. A oni si budou vzpomínat stejně, jako my vzpomínáme na to, co dělal náš děda nebo babička za války, že bylo málo masa, málo mlíka, tak v každé rodině budou tyhle příběhy dalších 100 let. Vy jste aktivně působil ve státní správě. Roky. A jste schopen jako odhadnout, jestli jsme v Česku jako ochotní se učit tyhle ty věci od Ukrajiny, nebo jestli si dál budeme zachovávat nějaký odstup, jestli jako dokážeme ten mentální zlom v těch hlavách a využijeme tu příležitost, která se nabízí. Nebo vlastně, až tady budeme spolu sedět za 10 let, tak budeme oba říkat, škoda, že jsme to tenkrát nezvládli, mohli jsme být dál. Je to vždycky o nějaký konstelaci konkrétních lidí, když se tady bavíme o státní správě, který buď jako umožní nebo neumožní dobrým nápadům vzkvétat. A je to právě o tom ekosystému, jestli prostě dáte těm lidem, kteří přichází s dobrýma řešeníma prostor nebo ne. Já jsem měl to štěstí, že řekněme vůči tomu, co já jsem považoval za dobrý nápady, takže jsem proto u spousty lidí našel pochopení a že mi dali ten prostor. Myslím si, že to je hrozně důležitý, aby se to týkalo co nejvíc obecně těch inovativních přístupů. Myslím si, že prostě na to máme. Jako Česko je hlavním dodavatelem dělostřelecké munice na Ukrajinu jenom kvůli tomu, že jsme prostě tady byli dostatečně flexibilní v nějakém systému. Česko je jako inspirací pro Ukrajince v oblasti pořád jako té reformy institucí péče o duševní zdraví, protože jsme to před 20 lety dělali podle holandského vzoru a dneska už ty Holanděni jsou všichni v důchodu, takže to nemůžou předávat dál, takže my to předáváme dál Ukrajincům. Myslím, že v mnoha ohledech prostě jsme inspirací. To, co je takovou jako typickou českou hobitskou devízou, je absence nebo nízký sebevědomí a jako zároveň mám taky pocit, že ať už skrz tu muniční iniciativu a tu světovou pozornost nebo skrz další věci, že prostě jsme se naučili trošku sami se sebou pracovat líp z hlediska právě nějaké sebedůvěry a sebevědomí a že to prostě možný je, abychom si za 10 let říkali, jo, ale pořád nejsme tak dobře, jak by bylo optimální, ale když to srovnám s tím, kde jsme byli před 10 lety, tak jsme ušli ohromný pokrok dopředu. A není to jenom o státě. Stejně jako na té Ukrajině, je to prostě o firmách, o občanské společnosti, je to o společnosti jako celku. Tomáše, moc vám děkuju. Děkuju vám za tenhle ten čas, který jsme mohli spolu strávit a podívat se na Ukrajinu nejen jako na zemi, která řeší aktuální válečné problémy, ale taky trochu na zemi budoucnosti. Děkuju vám, mějte se krásně. Děkuju. Hezký den. A vám všem děkujeme za to, že jste se dodívali až sem. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, dejte si nám odběr a zkuste nám třeba do komentářů napsat, co vás na tomhletom ukrajinském příběhu inspirovalo. Mějte se hezky. Naschledanou. Zvoní tobě.